Ahoj děti, jsme na straně označené v 4 a nyní se pustíme do třetího cvičení. Poprosím vás, abyste zadání přečetli nahlas. Poslechnu si vás a potom to po vás zopakuji. Slyšel jsem. Prohlížej cvičení dvě, přečti a napiš ano ne připomínám, že ano, ne, můžete psát i psacím písmem. Ano, ne. Nyní se na cvičení připravíme pomocí tohoto interaktivního cvičení. Přečtěte. Klidně se podívejte do druhého cvičení ve svých učebnicích a Odpovídejte. U postele je fíkus. Ne, ne, další. Na polici je flétna. Ano, to je pravda. V pokoji je křeslo. Ne. Na stole je počítač. Ano, takže jste připraveni. Nyní přerušte video. Stejné věty máte zde, takže rozhodujte, zda jsou pravdivé nebo ne. Dejte se do práce. Výborně, máte hotovo. Ještě porovnáme řešení. V pokoji je křeslo. Podíváme se do druhého cvičení a vyhledáme. Takže můj pokoj je malý, ale milý. Tady to není. Je tam stůl, židle, postel i police. Hm? O křesle vůbec nic. Takže ne. U postele je fíkus. Tak jak to tady máme? Moje postel stojí v rohu. U okna je stůl a veliký fíkus. Takže ten fíkus je u okna, ne u postele. Dobře, takže ne. Na stole je počítač. Tak se podíváme o fíku, ho každý pátek. Na stole, cože to tam máme, mám nový počítač. Ano, takže ano, to tady je. A ještě na polici je flétna, takže na polici leží flétna. Ano, tak porovnáme s řešením. Ne, ne, ano, ano. Odpovídá to i našemu řešení. A co vaše řešení? Já si myslím, že je také správné.